Ahoj lidi, tady Tary a chtěl bych vás všechny do jednoho pozvat na Tarycamp 2022. Už teď jsou spuštění registrace, celkem jsme pro vás připravili 4 turnusy, přes celý červenec vyberete si Tarycamp, je od neděle do neděle. Uvidíte tam mě, Stáňu, Malou a Newfika a spoustu dalších trenérů a naskýlených lidí, co vám ukážou libovou parkourovou show. Naučíte se parkour, budeme společně natáčet videjka, užijeme si to a uvidíme se na kempu. Těším se na vás. Tam je šiška. Co? Kde? Děcka, chtěli jste pokec se mnou a s Newfikem, tak tady ho máte. Newfiku, pozdrav. A slyšeli jste? O čem to mluví? Vždyť králíci přece nemluví. Ale Newfiku, ty jsi tak vtipný, řekni ještě něco. A few minutes later. Já dneska to vidím na velký úlovek. Six and a half hours later. Ahoj Tary! Tak co, jak to jde? Jo, dobře. Tak čau. Čau. Ať se ti daří. Díky. Kde to bere? Co to je? To je moje druhá bota! Jak je to krásné ráno, hurá za dětma! Až moc sociálního kontaktu ty děcka mi dávají zabrat. Děcka, chtěl bych vám představit můj nový produkt. Je to plakát, který jste ještě nikdy neviděli. Je ze speciálního materiálu, má speciální grafický styl, a má väčší hodnotu než všechny Da Vinciho díla dohromady. To je on. Stojí pouhý 10 000 korun. Tary, proč je to tak levný? To není levný, jen ty máš hodně peněz. A few minutes later. Kde je vůbec Tary? To by mě taky zajímalo. Jdem ho hledat. Okay. Tady. Snídaní já vám dám. Tak, si dostanete snídaní. A rohlík, šel. A kdo chce neslík, neskví. A ty máte ještě rohlík. A namažte se o kečupem. A až do oběda vás nechci vidět. Tak třeba ty. A Tary, jaké je to být youtuberem? Být youtuberem je super, ale většina lidí si myslí, že automaticky to znamená být bohatý. Tary, přišel ti balíček. Opak je pravdou, my youtubeři jsme chudí a nemáme ani na jídlo. Takže kdo si myslí, že jsme bohatý, tak to není pravda. Čau děcka, jsem nejlepší parkourista na světě a proto vám ukážu to nejlepšího fronta, který jste ještě nikdy neviděli. Jdeme na to! Co to je? No, už mám skoro 30 let, jsem skoro v důchodě. Kdybych byl v lepší kondici, tak dám i triple fronta. No to určitě. Čau lidi, tady tímhle videem bych vás chtěl pozvat na Tarycamp, kde se naučíte spoustu triků, najdete si tam spoustu kamarádů, spoustu zábavy si užijete. Je to tady super. Ups. Tá děcka, máme se mnou první společný program a tudíž budeme hrát volejbal, protože jsme na Tarycampu a nevím, co jiného tady můžeme dělat. Tady!
Ano? Potřebuji otevřít okurky. Mám hlad. Jasně, lásko, vždy. Takže čau děcka, dneska jsem vám přišel představit moji novou A7, která stála 20 milionů eur a viděl jsem si na ní jen skákání. A tohle žihadlo jede 250 km za hodinu po dálnici jak nic. A tahle kráska má pod kapotou 900 poníků. Ahoj lidi, to je tady a jelikož děcka z Tarikempu už o mě nemají zájem, tak jdeme rybařit, tak jdeme na to. Ok lidi, dneska jdeme chytat okouny. Tyjo, to je mace! Děcka, jdeme se dívat na film, tak buďte sticha, protože to chci slyšet. Děcka, buďte sticha, tak já jdu pustit ten film. Nezdravte a dejte si ho bodo 10. Na zem. Hej, na zem. Dej si 10. Co děláš? Na zem a dej si 10 kliků taky. Co si tady měl ty ruce? Dej si 10. I ty. Co si tady bylo? Dej si 10. Sakra, tady děláš na ty koneční desce, dej si 10 a nazad. Čau, to lidi, tady a dneska na mě budou kopat děcka z Tary Campu. Sakra, mě se nedal. Tak teď budu kopat já. Sakra. Vyzval tady jo na horse challenge. Tak tady, teďka ti zadám kotou. Ok, tak to jdeme splnit. No tak, první pokus v háji, no. Takže Sebiku, teďka jsem dostal písmeno a já ti teďka zadám hvězdu. Dneska ti to nějak moc nejde. Tady, teďka ti zadám menší flow. Ježi, má, já to easy. Hej, takže děcka, dneska si dáme fotbalovou Yamakasi challenge a to bude chytání střel ode mě. Tak jdem na to. Viděli jste ten vítr, to je úplný tornádo, tady se nedá kopat, tak to dáme trochu blíž. Strašně mi svítí slunce do očí, ani na míč nevidím. Dneska nemám svůj den, tak si to dáme ještě trochu blíž. To už je vlastně bylo, takže jsem vyhrál. Čau děcka, ale tady. Pokud se vám tohle videjko líbilo, dejte určitě lajčík, budu moc rád. Postupně se blížíme k milionu odběratelů, takže dejte odběr na tenhle kanál. Pokud se vám líbí moje tvorba, taky budu rád za podporu. A nezapomeňte, už teď jsou na stránce tarikemp.cz všechny turnusy na příští rok, na sezonu 2022 Tarikempu. Takže se přihlašte s rodiči na Tarikemp, a teda s rodiči, jakože s rodiče od počítače se přihlásíte, ne, že rodiče budou trénovat parkour, i když klidně, proč ne, není problém, uvidíte tam mě, Newfika Stáňu a spoustu dalších trenérů skvělých, který vás naučí parkour. Samozřejmě uvidíte i naše vystoupení a spoustu dalších věcí. Budeme točit i nějaký ty videjka z Tary Campu. A já se s vámi loučím, pozdravujte mámu, uvidíme se společně u dalších chlupatých videí. Čus!